Takže tak. Takže čus, dneska jsme v Sušici, začínáme Eponou, je tady se mnou Houmry. Ahoj, dobrý den, strašně jsem se na vás těšil, ahoj Lučku. Dneska mě uvidíte jak v FPS se střílečce z první osoby. No Lučku, nebudeš mě střílet, vole. Jednu mě střelí a střelím ti takovou, že to ucítím. Trošku mokro, takže jsem na to zvědavý. Yes, uděláme super video, poletíme jak draci, ale ne jako Schumachři, ten skončil blbě. Jeden? Jo. Tak to se to je daleko. My se můžu brýle. Hledat do seru. Jo, tady je to kamer. Ty vole, já jsem vždycky sekl. Aha. Já to nechápu. Ty vole. Po 50. Jo, máme to. Dáme si jinou stopku. Yes. Ty seš boss. Yes. To je tamhle to nechceš zkusit? Jo. Vzadu. Přežil jsem. Jsem se ašlek. Jo, dal jsem to. Yes. Konečně nějaká flow. Je to mokra se to dá. Yes. Konečně nějaká flow. Jo.
Tak jdem. Trkejte na Luďku v pohled. Luděk jede hned. Teď mě málem smet. Unikám jeho brutální střelám. Jo. Já nevidím přes kameru. To je hodně velký. Špatný. Já nevidím. Já jedu po stepu, já nevidím, jak padá helma. Jo, já nevidím, jak padá helma. Kámo, tak to zdojil ve stylu. Všechno jsem sil, že jsem neviděl, ty. Tak jo, trošku technická. Zjistil jsem, že se mi posrala helma. Takže asi nejspíš budu potřebovat novou. Takže další šetření na sezónu. Já si myslím, že je to skok. A už mi zase udá helma. A prostě to mě baví, nic než kameny asi. A kdyby mě padala ta helma tak horší. To by bylo. Mě padá helma do očí, já nevidím. Tak jedeme poslední část. Jedeme jako prase. Tak. Luděnu. Jsi připraven? Takže nová část se projdu. Je to fakt zajímavý, ta sušnice. Hej, vole, to je nic. Jo. Tyhle, já jsem to konečně dal na mokrých kamenech. Skopírujeme, skočme si. Takhle si skočíme. Polejho. Tyhle, já jsem tam vládem ven. Pěkná konečná. A šlapneme. Jo. Tak jedeme. Tak máme za sebou Japonu. Jak jsem včera říkal. No, myslel jsem si, že to bude fiasko, ale z ničeho mám radost. Máme mokro. Takže to není úplně zadarmo. Není to suché.
A teď jedeme na Rockyho, je docela pozdě, tak snad stihneme něco natočit na Rockym a potom asi domů a Morrigana si necháme na další návštěvu. Tak si to šlapneme. Ponou se, dobrá zkratka. Ach jo. Ještě je mokro, je to nasáklý, ideální stav. Plošní se vám to pod koly, super. Update. Přejeli jsme rouku, už budeme na Rockých rýnech. Začalo chcet, takže to bude totální blbost. Já nevím. Proč mám vždycky prochcenou sušici? Jede dál, no, žádná pouza. Nejede. Takže se ozveme až na Rýnu. Luďku, jedeme. Jedeme Rocky 1, to bude fiasko jako hrom. Ukaž mi začít toho kládat. Ty. A jsme se rozjeli dobře. Já nemám zapnout helmu. Mám, jeden. A konečně jdeme. Jsme na prom, a můžeme dojít. Jo, jsme na prom. Jsem zapomněla ty kameny. Na suchu, zamokrá, si to jenom nějak zpřečím. Protože to fakt ne. A ještě se sem vrátím s normální helmou. Víš? Nebudu to na mi helma furt. Takhle. Takže si musím koupit ještě helmu. Právě. Aha. Já prostě nevidím. Já nevidím. To bude zase video že nevidím, to nesedu, to jsem dál. Já jsem mimo. Rád. Ne, to se dá s tou helmou. Pardon. Já už to nedotočím ten konec. Tak jo, tady máme sušici, začalo chsát, totálně, takže tohle budou jenom sestřihy dneška. Vracíme se do sušice na vlak, teploví je špatně, takže jedeme už po silnici, to jsem nikdy nejel. Nepřijdeš kamenitý trén. Ale flow je nejlepší. Prších šije, vole, jak chovadlo, tak takže bude tak rychlej.
Snad mě neslyšíte v tom mikru. Se nakonec se kapne. Jsem byl žádný auto, to je fajn. A tady ještě já seknu. Jo, tak u dalšího videa, čus.